Jak jsou tedy se službami spokojení klienti? Tady je jeden z nich. Já jsem se stal zastupitelem roku 2010. A tahle čistička je postavená městem se státní podporou za 100 milionů a před vstupem strategického partnera firmy Veolie tuhle čističku provozoval samotný VAK Zlín a nájemné roční, pro mě to napadlo, činilo 5 milionů a 500 tisíc. Při vstupu provozního modelu do VAK Zlín Veolie nadnárodní společnosti nájem činí nyní 5 000 korun. To znamená tisíckrát méně, než jsme dostávali od VAK Zlín. Když jsem se ptal na městě, jak toto je možné, tak naši delegáti, starosta Brabcová a radní Ratiborský, to vyjadřují slovem solidární vodné stočné a že kdybychom chtěli stejné peníze jako za provozování VAKu Zlín, tak se zvýší u občanů města na Pajedel stočné. Je zajímavé, že tehda bylo 18 korun a 5,5 milionů v solidárném stočném šlo. Nyní je cena 43 korun a dostáváme 5 tisíc na rok. Absurdní na tom celém je, že zatímco Veolie si na pronájmu našeho majetku vydělala v okrese Zlín 700 milionů, město Napajedla vydělalo za 10 let 50 tisíc korun. Proč jste s tím jako zastupitel obce, která je akcionář VAKu, nic neudělal? Tyto informace jsem se dozvěděl až 3 roky poté, co jsem byl zastupitelem. A samozřejmě jsem se ptal našich delegátů, ale podstatné informace jsem se nedozvěděl. Až poté, co jsem jako zastupitel musel žádat vlastní město podle zákona o svobodném přístupu k informací, jsem se dozvěděl, že je před námi vše zatajováno. Takže zastupitelé ani občané o problematice ve vodárenství nic neví a nemůžou se rozhodnout, co pro samotného občana je to nejlepší. Takže nemůžu být spokojený s tím, jak pan Bernard říká, že je vše v pořádku. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.